A já jsem Maky a vítám dneska se dalšího Robloxu a jsem tady opět v našem marketu. Market, chápeme se. A vlastně minule jsem to rozšiřovala, co si tak pamatuji, máme toho tady celkem dost. A rovnou jsem to rovnou vlastně zapla, takže si nespomínám, jestli jsme to už měli takhle hezky upravený, myslím si, že jo, když jsem se takhle koukala zpětně. Ale samozřejmě, co chci, tak dokupovat. Jinak viděla jsem pár komentářů, co se týče, kde jsem koupila tu podlahu, kterou vlastně nemám dodělanou, když se to tak vezme. Tak je to druhý patro, kdybyste nečetli ten komentář, který jsem tam četla. Vím, že ti tam někdo už radil, ale říkám to když tak ještě pro všechny. Já bych to tady chtěla trošku víc samozřejmě ještě zaplnit. Sice mám dost peněz, ale jestli si pamatujete, tak když jsem už kupovala nějakou tu věc, tak byla mega drahá. Jakože fakt mega drahá. Takže tak, jinak hodně jste se, nebo pár jsem viděla, asi dva komentáře. Ohledně toho, jestli dělám tyhle ty questy, tak jo, dělám. Ale není to jakoby, že by to byla nějaká moje priorita. A takže tak, jako dělám ho, ale ne tolik. Jsem si ještě šla zapnout, teda vypnout světlo, protože už to točím večer a tak trochu, no prostě chápete mě. No nic, já bych to chtěla tady teda dokoupit, nějakou samozřejmě novou věc, aby jsme se dostali dál a matně si pamatuju, že jsme zůstali u téhle těch medvídků a dál jsme nekupovali. Jo, 430, můžete si všimnout, ty autíčka možná mám taky, ale nejsem si jistá. Samozřejmě, co bych chtěla asi koupit, tak by byly možná ty lízátka, ale koupím si jedno a už na nic nemám. To je takový jako, ups, blbý. Jinak teďka nevím, jestli, jo, stojí to fakt mega hodně. Dobře, tak to nic. Tohle mám celkem dost, tohle taky. Možná příště budu, nebo pak budu asi nakupovat. Jo, bych si taky mohla dát tohle, to bych byla rychlejší, že jo. Nějakou dekoraci jsem si říkala, ale zase nevím, jak by to vypadalo s nějakou dekorací. Jestli máte s nějakou dekorací jakoby zkušenosti, tak byste mi to mohli napsat, protože já se toho trošku bojím. Například tohle bych asi tam nedala, navíc to stojí fakt mega hodně. No. A jako gold, jako vážně, já bych mohla mít i tohle. Ok. Jako chápu, že to je VIP zóna, ale to bych si asi v životě taky nepořídila. Od levelu 26 mám 19, to je fakt hodně, to auto si taky můžu koupit, to jsem nikdy neskoušela. Jo, tak prej asi ne, no, tak je hold, jenom na okrasu. Já bych se teda mohla vrátit zpátky domů. A vzít si svoje vozítko. A postavíme rovnou tu... Co jsem to řekla? Jo, s kontrolem ty autíčka, ale vypadá to, že je asi fakt nemáme, že jsme kupovali fakt jenom ty medvídky, no nevadí. Já si teda tam dám, teďka zase nevím, kde se to staví, jo, já už to mám, lízátka. Lízátka, super lízátka bychom mohli dát teoreticky tady. A, basic jsem otevřel, máme opět dalšího psa. Tady bych asi nechala, tohle bych si dala pryč, tohle místo bych tady asi stejně nechala, je to mnohem lepší a tady bychom zase pokračovali nějakou tou zeleninou, ovocem, něco takového. A tohle bych tady nechala. Už se ti někdo věnuje? Ne, na tebe se prostě vykašlali, jak tak koukám. Samozřejmě, na co se ještě podíváme, tak budou noví pracovníci, jestli tam náhodou nebude něco lepšího, což... Typuju, že asi jako očividně ne, ale samozřejmě to refreshneme a uvidíme. Tohle už vypadá mnohem líp. Za kasou, ale rovnou se koukneme za kasou. O, to by se nám celkem hodilo za touhletou kasou. Tahle ta týpka, ta by se nám hodila. Jo, a já na ní... stovka mi chybí, jo. Takže lidi, kupte si něco a Maky si to může koupit. A vyměníme to rovnou... Asi místo týhletý, sice tam má jako trojku na ty prachy, ale zase je něče, zase nemá jakoby tu druhou věc, chápeme se. A tady, jo, level 22, ok, tak to nemám. Tak aspoň, že jsme si polepšili zase v tomhletom. Tady bych chtěla ještě dokoupit tuhletu jednu zelenou kasu, aby se měly ty čtyři, samozřejmě neříkám, že bych to tady pak nerozšířovala. A tady ty lidi, jo, dobrý, věnujeme se jí. Šikulka, šikulka. Teoreticky, když tady jakoby nemáme čas nebo nemáme jakoby
co dělat v podstatě, když se mi o to všichni starají. Takže já si jdu koupit naší podlahu, tady se aspoň vidíte, kde to vlastně je. Myslím si, že tady pak budou přidávat i další věci. Jo, jsou tady další věci. A tady ještě prostě volné místo, takže si myslím, že to budou někdy rozšiřovat. A já jsem si pořizovala tuhletu. Je teda blbý, nepřišla jsem na to, musíte tam klikat jak ten ocas, což je na prd. Jako dost mi to vadilo. Jestli to jde i urychleji, tak by se mi to dost líbilo, ale zatím jsem na to nepřišla, no. Chtěla jsem dát i jakoby, jak tam máte tu nulu, tak rovnou jako zpátky, to bohužel taky nefunguje, takže jako smůla perej, budu muset klikat stokrát. A dokoupíme to, zkusím toho nakoupit opět dost, sice minule jsem toho kupovala, myslím, že 500 a vyšlo mi to tak, ne, tak ani ne na jednu třetinu. Tak budu doufat, že toho koupím víc, teda dokud mě bude bavit to klikání. Ok, už mě to nebaví. Mám ani ne 400, bych řekla. Teďka možná kupuju 400 a už mě to fakt nebaví. Takže se hned kouknem, kolik toho mám. Jasný, 400. A au, tohle muselo bolet, pardon. A už mě to fakt nebaví, takže jdu domů a jdu to teda položit. Samozřejmě se mi tady o to tak trochu jako nestarají, nebo mý lidi to nestíhají. Sice trošku nechápu, jak to, když jich tady je fakt hodně. A musím to doplňovat já. A tak aspoň jim nejdřív pomůžem, pak budem stavit teda tu podlahu, která bude hodně, jak to říct, nadlouho a určitě mě to nebude bavit. Asi bych začala z tohohletoho kraje, sice jo, mohla bych to tady takhle dodělat, anebo ne, já to tam dělám z téhletý strany. Tady mi třeba, sice jo, co mě ještě baví, to jsem říkala už v tom minulém, že záleží, jak to tam dáte. Ano, je to vidět, ale mě to nevadí, jo. Budem to říkat takhle, že mě to nevadí, možná trochu, ale nechce se mi s tím srát. Kdyby to bylo jednodušší, že takový to, že si koupíte tu podlahu a kliknete a najednou se vám to jakoby dá úplně všude, že prostě vy se s tím neseráte, když to tak řeknu, a jenom to odkliknete a čus a mám to, třeba prostě čtvrtku. To by si mi líbilo, než nějaký odsaz, jak kdybych to měla prostě klikat tady půl dne. Kdo by to chtěl dělat? Věřím tomu, že vy jste takový magoři. Teďka myslím to v dobrým, že to fakt budete tam klikat hned všechno najednou. Maky taková není, takže jo, už jsem se lekla, že už taky to nemám. Ty vogo, už jsem si říkala, to už jsem jako vyplácala 400? Jak tak koukám, možná bych tam mohla dát další kasu, oni to moc jako nestíhají. Což, haha, není moc dobře. Tak Maky si zahraje ještě na naší prodavačku. Minula jsem to taky stíhala, tak to budu stíhat i teď, pokud se mi tam někdo... Vlastně ona tady je tato ještě. Já mám jenom 3 pokladní. Jo, tady mám totiž ještě jednu, tak dobrý, fuj, tak to můžu dát pryč. Já mám vlastně ještě jednu tady pokladní kvůli těm vozejkům, aby se mi tam mohly dávat, jasný. Tak to musím hlídat tuhle tu kasu, jestli mi k ním budou chodit, ty jo, vidíš. Vidíte, já už i zapomínám, no to není moc nic obvyklého u mě. Teda, je to dost obvyklé takhle. Je, už mi tady stojí, no vidíte, Maky nestíhá a nestíhá tady dělat prodavačku. Ale dobrý, už se blížím do poloviny našeho krámku. Polovina mi ještě zbývá, bohužel, no. Ale už je to na dobré cestě. Myslím si, že bych udělala tuhle tu půlku a už bych se na to vykašlala. Víte, další zákazník mi sem jde, krása. Maky, koukej, dobrý, má taky 6 položek, to je dobrý, toho stihnu dost. Jako říkám si, že jo, mý lidi to tady nedoplňují, toto nestíháte, jich tam je 3 zadky a vy to nestíháte? Sakra, on už to zaplatil, do prčic. Říkám si, že sakra kolik lidí bych tady potřebovalo, aby to stíhali. Já si myslím, že toho tady není až moc, jako možná trochu, ale měli by to stíhat. Jasný, tady mi už nechali i vozejk. Mhm, jo, pecka. Takže teďka jsem vlastně krám, který absolutně nestíhá své zákazníky, své, nevím, jak bych to měla dál nazvat. To je naprd, ne tenhle ten... Tenhle ten já nemám, to jsme si nepořizovali. Tak to hezky dáme takhle. Doplním to a nestoupni si tam. Dobrý, fuj. Myslím si, že si tam stoupne.
že fakt by mě, nejdřív si to asi spočítám, kolik těch lidí mám, že to nestíhají, že si řeknete, doha je, proč to nestíháte. A dobrý, už jsme to nějak zase doplnili. A jdeme se podívat teda, kolik jich máme. Tadle těch na ty věci, máme jich 6. A v 6 lidech to nestíhají, když tady máme týpka, co, jo, aha, už ne, dva. Jedna týpka, která doplňuje, tak možná proto to nestíhají, že tady mám jenom jednu týpku, která doplňuje. Tady máme jinak všechny skoro na košíky a odpovědi, i když ty odpovědi jim moc taky nejdou. To, co si budeme, ty odpovědi jim moc taky nejdou. Takže bych řekla, že do budoucna budeme muset koupit někoho dobrýho, který zásobuje, což by mohl být tenhle ten. Toho kupujem a jdem ho trošku vyměnit za někoho jinýho. Asi bych ho... To má dvojku, takže... Sorry, vyměňuju tě za tady mého důchodce, když to tak řeknu blbě. Krása, krása. Máme to doplněný. Hledáš panáčky, jo, ty tady nejsou. Uhum. Tady zase někdo nestíhá, tak to musí doplnit maky. Musím to doplnit, bohužel, ale asi koupím ještě jednu teda na ty medvídky. Sice ta stála okolo, nevím, 400 možná, 400 stála, ne, míň, možná míň. Asi se půjdem podívat na ní a koupíme jí ještě teda jednu. Medvídky stály, aha, tak oni stály mnohem míň, tak dobrý, tak maky kupujem. Ty autička bych mohla koupit, tohle stojí hodně, ne, nestojí to hodně, tak jo, kupuju. Teďka prostě nakoupíme 1000 lidí a můžu si koupit sýr. Kupte si tam něco. Já už můžu, dobrý. Tak to tam doplníme, máme další... Tak máme aspoň další věc, co za kterou vlastně budeme tržit, když to tak řeknu. Ne, že bych byla chamtivá, ale peníze jsou tady fakt důležitý. Batman, jo. Nám tady chodí. Jo, opět nemáme prostě suroviny. Mhm. Jo, pecka. Myslím si, že mý pracovníci stojí úplně za bačkoru. Sýr. Dáme třeba sem sýr. Jo, to jsou dobrý další zákazníky, když to bude zase hodně lidí. Takže typuju, že asi je malá holčina, že budeme kupovat, muset pořídit další košíky, ne že bych jich měla málo, že jo, zrovna. Mám jich celkem dost. Chleba, jo, už se ti tam doplňuje. Hod moc žerete. Moc nakupujou. A žerou a prostě, nevím. Nemá autíčko, to myslím si, že tady ani ještě nemám. Hold, prostě nebudeš mít autíčko, no. Lidi. Prostě když nejsou autíčka, tak autíčka nebudou, prostě nevedeme. Třeba v příštím životě. Jo, teďka si říkám, že bych mohla být až takový magor a fakt našetřit těch 63 milionů. Když tak, kdo to našetřil, ale fakt jako poctivě, tak mi to napište do komentářů, jestli jste to fakt ještě zvětšovali o tyhle ty dvě místa, budiš jedno, ale ty kráso, myslím si, že to musí být pěkný masakr. No jo, vykecej se a maky, dobrý, sem nejdeš. Já tamhle jabka už zase nemám, boha, a maso nemám. Mám tady, ne, autíčka nemám, ty ani nevím, kolik zase stály. Mám na to na nějakou prostě blbou paměť, když to tak řeknu. Jabka doplníme, dvakrát jabka doplníme, kukuřicu a sýr. Celkem asi ten sýr se jim, to, jim asi chutná těm lidem. Nevím, dneska jsem taky kupovala sýr, no pravda, něco na tom asi bude. Doplníme tady kukuřici, víc toho, víc. To na to, že tady jsou jakoby svým způsobem některé věci, jsou tady víckrát než jenom třeba i dvakrát, tady jsou třeba třikrát, tak i tak to jako dává záhul. Nevím, jestli to máte všichni, ale aspoň, že jako já aspoň jo. Jako zase jo, chápu, že bych to tady mohla mít třeba uši a ještě třeba ne dvě řady, jakoby takhle dva průchody, ale třeba ještě tři. Asi by toho tam bylo víc, ale zase to doplňování, když si představím, tak do toho se mi to třeba jakoby nechce. Takže tak, no. Ale určitě, co chci, tak do budoucna pořídit ty autíčka, když teda by chtěli lidi autíčka. Vidíte, kukuřice tady třikrát. Tak bych chtěla asi ty autíčka, babko, co chceš. Takže tak.
To je můj cíl na příště pořídit autíčka a samozřejmě jdem zkontrolovat tady i vozejky. Vozejky si celkem, jo, vozejky se mají dobře, tady lidi, dva týpci běhají, tak dobrý. Takže vozejky už nám jedou v pohodě. O ty bych se asi tolik už nestarala. Co nám dost hapruje tady, tak je dost ta obsluha nebo to doplňování těch zásob. To je tady na bodu mrazu, když to tak řeknu. Takže to musíme do příště vypilovat. Takže tak, asi tak. A já si myslím, že bych to tady měla hezky ukončit. Zkusím do příště teda vylepšit naší komunikací s lidma a doplňování. To určitě zkusíme. Teda zkusím. A do té podlahy se mi nechce. Takže půlka obchodu je hezká a druhá je prostě starší. No, prostě hold, nemůžou si vybírat. Jo, mě se už do toho nechce takhle. Se už do toho nechce, takže tak. Takže příště děláme nový zaměstnance, nebo chceme nový zaměstnance. OK, vy mi napište do komentářů, co jsem po vás chtěla a my se vidíme do dalšího dílu, takže se mějte krásně a čus.